Na pokoji jsem s Mončou Povýšilovou. My jsme velice zvědavé, jak ten pořádek tady dlouho vydrží. Srazili jsme si postele teda a tak je to takové v pohodě. A když mluvíme třeba v noci, tak se líp slyšíme samozřejmě. Když jsem se dozvěděla, že jsem ve finále, tak mi naprosto došly slova. Tady ty všichni plišáci jsou v podstatě od fanoušků a od faninek a je to úžasný pocit. Fakt já děkuju strašně moc. Nejvíc tady rozumím s Michalem Šepsem. To je fakt jak půlka mě úplně. No prostě jsme se spolu značně sedli a to s tím baba, s velkým B. Myslím, že každá ženská pozná, když se do něj někdo zamiluje. Já to nechci komentovat. Zeptejte se Michala, jestli je zamilovaný. Mám ji rád, prostě jaká je a my spolu společný názory a je fakt žeru. Dneska budu zpívat písničku od Janis Joplin, Cry Baby. A Janis Joplin rozhodně patří k lidem v showbiznisu, které fakt obdivuju. Janis Joplin patří mezi hudební symboly 20. století. Jako svého idola vám ji dnes představí Alžběta Kolečkářová. No, she told you. And I know she told her that she loved you much more than I did. But all I know is that she left you and swear that you just don't know why. But you know, honey, I'll always be around. Oh, if you ever want me, come on and cry, cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Oh, honey, welcome back home. You don't know. Ain't nobody gonna ever love you the way I try to do. Who'll take all of your pain, honey, and your heartache too. And if you need me, I will always be around. Oh, if you ever want me, come on and cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Oh, tell it like you always aim to do. And when you work around the world, baby, you said to try to look for the end of a road. You might find a lady that the road and in Detroit, honey. And all I ever gotta do is be a good man. One time to one woman. And that'd be the end of a road, babe. But I know that you got my tears to shed, babe. So come on, come on, come on, come on, come on and cry, baby. Cry, baby. Cry, baby. Oh, honey, welcome back home. Děkuju. Správně. Děkuju všem, úplně všem, děkuju. Bětuško. Já si myslím, že v tuto chvíli to bylo velmi nasnadě, co se tady stalo.
Já nemám slov. Já zkusím se uklidnit. A já. Já myslím, že si přiblížila Jenisku v tuhle chvíli i lidem, kteří třeba neposlouchali. Žena jen se bohužel zničila, což si myslím, že tebe nečeká. Prostě já jsem se normálně rozklepala, totálně. Já se teďka nebudu moc napít, protože se celá poliju. Nádherný, sebejistý výkon jako blázen a prostě jsi skvělá. Hezká. Alžbeta, že to bol spevácky najlepší výkon doteraz, o tom nie je pochyb. Ja mám skôr ale taký jemne psychický problém s tým, že či ti tú pesničku verím, pretože na to odspievanie tejto pesničky Janis Joplin tá spievala o svojich pocitoch a tak, a tá mala teda dosť pestrý život. Ja si myslím, že po 2 rokoch so Šepsom máš právo túto vec spievať. Dnes ešte by som trošku pochyboval, ale spievaš výborne. Děkuji. Ja budem krátky. Iba poviem kvalita hrubého zrna. Drsí to, jak to máš rozohraté, pretože to robíš dobre. A keď tu niekto húčal niekedy za nejakú kritiku, tak chcel by som ukázať, že takto to má presne vyzerať, keď je komplet dobrá osobnosť, dobrý spevák, na koho sa dobre pozerá a proste je to tak uvoľnené, prirodzene, že tam sa nedá ničo negatívne povedať. Takže robíš to dobre. Já jsem si říkala, že kdybyste to náhodou úplně zkazila, což u této písničky se dá očekávat, takže vás pochválím aspoň za výběr té písně. Ale tam není co vytknout a tentokrát nesouhlasím s Palem. Já si myslím, že není vždycky důležitý, co ten člověk prožije. Když to v sobě má, tak nemusí prostě absolvovat cestu rozháraného feťáka. Děkuju. Podrýž mi to, prosím tě. Ja ti síce tlieskam, ale musím povedať, že si mi zobrala absolútne akúkoľvek chuť ešte niekedy spievať a nahrať nejakú pesničku. Lebo po tebe to už bude fakt ťažké. A toto, čo si teraz predviedla, ja nechcem nikoho nejako protežovať, ale toto bol výkon hodný 5.6. Nie? Čo je absolútne finále. Musela som to povedať. Si fakt úžasná. A už stačí. Jo, prejdeme na horšie veci. Ty si na izbe s Moničkou. Áno. A vy ste si spojili postele. No. Kde máte strašne veľa plišákov. A kam tam dáš Šepsa potom? Chceš o tom hovoriť? Uveď teraz veci na pravú mieru. Ale aj taký tenučky, no však dobre. Ako to je? Som zlá? Spíme tam s Mončou sami, no. S plišákama, strašně moc plišákama. Takže no Šeps. No Šeps. Není. Je čas. Ale Alžbetka Kolečkářová a má SMS-kové číslo Star Medzera 7 na číslo 906 06 13.